síla mě opět postaví na nohy. Znám ji zatím pouze z vyprávění a už hořím, co teprve, až ji spatřím. Jen jednoho se bojím, aby můj zlý bratr Drson nedojel dřív. Víte, děti, kdyby jeho úmysly byl tak čisté, jako ty mé, udělal bych mu místo, ale jemu jde jenom o bohatství. Jen aby princeznu neobloudil svým různým děvem, jsme si totiž k nerozeznání podobní, inu, jak už to u dvojčat bývá. Posílá ti
obyčejná pecka. Ale to není obyčejná pecka. Podíváš-li se zblízka, zjistíš, že je na ní vyřezán celý náš královský zámek. Co je to? To je královská věžička. A tohle? To je hradní brána. A do pytle, teď někam upadl. Thank you.
přijel jsem požádat o ruku princezny Zlatovlásky. Kde ji máš? Princi, Zlatovláska stojí právě před tebou. Tak to seš ty? Já ne. Tohle je princezna Zlatovláska. No proto je to jo, hned nějaký. Nevadí, že mám vousy? Co jestli mi nevadí? Že mám vousy! Kolik dostane věnem? Nevíte, co by mu měl dát? Zlatou lásku by dostal, ale dál? Už ví. Díky, příteli, to si šelí pochutná.
ty jedno slento. Ten člověk se mi ale vůbec nelíbí. Nuž je dosti otálený a vzhůru na obrat koloděje. Rovnou na obrat koloděje? Jistě, jaké pak okolky. Vidím, že jste mě potkali v pravý čas. Rovnou na obrat koloděje? To byste to měli. Nejdříve si musíme k dědu Vševědovi. Musím se někoho zdejšího vyptat. Průvodce a musí se vyptávat na cestu. No pozdrav pánbu. No pozdrav pánbu. Badráku. Pověz nám, kudy vede cesta. Ale přijde. To je omyl. Toto je můj královský obec. Opravdu? A kde se tu vzal? Ten je tu od začátku. Tak počkejte. Řekněte mi přesně, kolik vás tady je, protože v tom musím jít pořád. Pak se mi někdo z vás ztratí v lese a já se nedopočítám. Jsme tři příteli. Dobře, tři. Tiše, neslyšíte nic? Někdo přichází. Koho to vidí, mé bystré oči? Není to věčný zrak. Já například nevidím vůbec nikoho. Já také ne. Tu ho máme, přátelé. Buď zdrav, po cestu. Pověz nám, kudy vede cesta, kde je všechno. Bohatě se ti odměníme. Že, pane králi?
a teď už žádné vlasy nemám. A je to to byl on, my ne. Ovšem dobrovolně vám tu nedá. Já ho znám. On tu byl, tady všude seděl, nedá. Musíte pomoct. Bez něj bude slaboučky jako malé dítě. Sláva, sláva, sláva. Děd nám radu dává. Jen bych mohl proklouknout, co to obrovým vyfouknout. Byl tady jeden a ten mu ho chtěl taky zkoušet. Já mu povídám, zkus mu ho navidlit. On pak jde dolů. A tak on přišel k obrovi veríkem. A začal si rozdělávat miny. A jak tak se v tom rádka, tak ho koloděj zašlápl. Na mydli. Sunda. No děti, nevíte, co by to mohlo být? Lobo! Bota! Mídlo! Bota! Mídlo! Štětka! Bota! Děkuji, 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 děku
Yeah.
koří. A víte, děti, co udělal, když zjistil, že budu po prstenu? Zabalil si ho do kapesníku a strčil si ho do kapsy. Silou tu nic nezmůžeme. Vždy to říkám od začátku. Musíme na něj sel. Thank you.
tady kůček. Nechybí kruček, jeden pane králi, ale tři. Může princi učinit. Dotýká se ti poprvé, abys přestal být mužem. Dotýká se ti podruhé, aby se z tebe stala žena. A dotýká se ti potřetí, aby se ti vrátila tvá bývalá krása.
měla dvě dcery. Vlastní Dorku a nevlastní Věnušku. Dorka byla mámy mazlíče. Věnuška je musela obsluhovat. Snídaní ji nosila až do postele. Celý den pracovala jako včelička a přece se matce ani sestře nic jí nezatěšila. Mámo, všimla jsi si, jak po naší věce chlapci koukají. A proč mě si žádný nevšimne? Co pak nenosím pěknější šaty? Nemám bělejší tvářičko? To máš, Dorinko, máš. Jsi hotová, krasavice. Pětka se ti nemůže rovnat. A přece se každému líbí. Nakonec se kvůli ní ani nevdá. Nestarej se, Dorinko. Pošlem Pětku z domu. Až sejde chlapcům očí, budou se dívat jenom po tobě. Vybereš si bohaté muženíka. Selka natekla Pětušce pár bramborů v place. To pořádně mi vyčistí boty. A šup, šup. A poslala jí do světa, ať si tam najde službu, tady klient zdarma jí, ale naši. Větuška se rozloučila, vzala uzlíček a šla. Taková smíla, celý den se nezastaví, snídaní nosím do posta a oni mě takhle vyženou. No řekněte, je tohle fér? Hledám službu. Nevíte,
sestra a ručičku. Zůstaň ráda, babičko. Nemějte starost. Až se vrátíte, najdete všechno v nejlepším pořádku. Zítra ti svěřím klíče od 11 pokojů, ale ten 12 zůstane zamčený. Nebo výslužku dostaneš. No a nebude se tak tady samotné stískat? Ha, ha, však to nebudeš sama, jsem tu přece já, Pejsi. A tak já, strachatka, strachatá kočička. No a tak se Větuška starala o Pejska i o Hořičku. Ze všeho, co sama jedla, dávala i jim. Tak minul rok a stařenka se vrátila. Všechno tu jen voní čistotou. A Pejsek s kočičkou mají srst jako hedvábí. Musím se ti odměnit. Dívku opravdu přenesla.
Větuška poděkovala a běžela dál. Ach, mátko, mátičko, podejte vy mě rady. Na louce se pásl kůň. Dobrý den, bílý koníčku. Co tady stále děláš? Čekám na tebe, aby se ti odměnil. Už tě jistě políhnout. Jen trochu, bílý koníčku. Ale jestli chceš, tak dobře. Zavez mě domů. Nejdřív domů, potom zaženíme. Vzpomeň, že jsem ti to sníl. Bude hodný. A bude mě mít rád. Víc než cokoliv jiného na světě. Matka jí na cestu napekla koláče.
hlavně pro mě. Tak věř, do jiného. Ale moc se mi v tom světě nenadí. To přece není žádná práce pro tebe, aby tě nestrhli ručičky. Jen se neboj, máma, já se nedám. Vím, co chci a taky to dostanu. Thank you.
snažila a podívala se do zrcadla. Nemohla se ani poznat. Byla celá šedivá. Čelo, samá vrázka. Zlostně za sebou louhla dveřmi a rozběhla se domů. Ošidila mě bába jedna dveřiva, ale já se to s ní vyřídím. Větka má takový krásný šaty a mě dá pohled. No, já ji dostanu. Ale u rozhodněného potoka se musela zastavit. Jak se teď dostanu na druhý břeh? Plávko, plávečku, přenes mě na druhý břeh. Ty jsi mi tak nepomohla, tak si teď tu vodu přepla. Co dorce zbývalo, musela do potoka. Celá utrmácená a zavlácená dorazila na louku. Ten černý kůň. Nohy už mě sotva nesou. Koníčku, zavez mě domů. Nechceš nejdřív za ženichem do rejko? To chci, ale hlavně, aby byl hezký a bohatý. Je právě takový, jakého zasloužil. Dorka se vyškrábala na koně. Ten s ní klusal do lesa. Tam bylo vlčí doupě a vlk stál právě před ním. Zde schodil kůň Dorku do trávy. Jsme na místě, děvče. Jak pak se ti líbí, že? Tohle že je ženich, kterého si zasloužím. Správně, Dorko, to je on. Jestli takového, tak to radši žádného. Děkuji, nechci. I hned mě zavizdol. Ale kůň je mrzutě zařechtal. Jeho! A byl pryč. Dorka musela jít pěšky. To bude s máma nadát. Na vratech rovného statku seděl kokot a kokrhal. Thank you.
Děkuji.